Dámy a pánové, já vás vítám na tiskové konferenci Společnosti pro obranu svobody projevu, která si klade za cíl představit nový projekt, který aktuálně připravujeme, a také našeho váženého zahraničního hosta. Ale ještě předtím, než předám slovo právě jemu a mým kolegům, aby vám vlastně představili nejenom něco o tom projektu, o kterém mluvím, tak si pojďme v krátkosti říct, jak to bude probíhat. Přibližně těch 40-45 minut tady budou mluvit mý kolegové, které vidíte za mnou, a budou mít vlastně řeči, které mají připravené, a potom samozřejmě nastane prostor pro vás, to znamená, otevřeme otázky. Já si potom převezmu slovo a budu vás vyvolávat postupně a vy můžete klást otázky jak v češtině, tak v angličtině, protože tu máme tlumočníka, který případné anglické nebo české otázky do angličtiny našemu hostu přeloží. A ještě potom, po těch otázkách, i pokud byste se třeba nestihli zeptat, anebo se chtěli zeptat spíše soukromně v neformálnější atmosféře, tak přibližně v 11 hodin se nám tady ve foaje u těch bistrostolků otevře občerstvovací prostor, kde pro vás máme připravené malé občerstvení, a velmi rádi tam s vámi nad kávou strávíme tu předvelikonoční škaredou středu, kterou dneska máme. A já připomínám, že při škaredé středě platí pověra, že pokud se budete škaredit, tak vám to vydrží po celý rok. Takže mě už nezbývá, než směvem předat slovo zakladateli Společnosti pro obranu svobody projevu, mému kolegu Vlastimilu Veselému. Hezký den, hezké dopoledne vám zde na Národní třídě i vám, kteří se na nás díváte ze záznamu. Jak se dívám po složení, tak si myslím, že mnozí z vás víte, že naše společnost vznikla před více než 3 lety, čímž připomínám, že vznikla ještě za předchozí vlády, kdy jsme ji založili tady s Danem Vávrou. Už tenkrát bylo vidět blížící se cenzurní hrozby. To je taková jenom připomínka pro ty, kteří nám někdy vytýkají, že jsme na tu vládu současnou až moc kritičtí. Tak nejsme, byli jsme už i tenkrát. Čili byla to doba ještě před covidem, byla to doba před rusko-ukrajinskou válkou. S nástupem nové vlády se ale stav svobody slova dramaticky zhoršil. A není to zdaleka jen ta nezákonná blokace těch 20 či 30 webů. Není to jen kryt ministra Rakušana, který chce identifikovat, pomenovat a zostudit úředníky, kteří jsou kritičtí k vládě. Není to jenom vyšetřování dneska už možná přes stovky lidí za pouhé názory. Je to vlastně i ta vládní rétorika, vyhrožování, šíření strachu ve společnosti a neustálé hledání vnitřního nepřítele. Pro nás to vytváří dojem, jako by jsme se vraceli do doby, kdy ti starší z nás ještě pamatují a ti mladší to možná znají od svých rodičů, že se něco jiného říkalo doma a něco jiného na veřejnosti. Ale abychom byli k vládě féroví, ty hlavní hrozby nepřicházejí z její strany. Ty hlavní hrozby a taková ta nejtěžší kladiva na novodobé čarodejnice a kacíře, ty se kují v Evropské komisi a v Evropském parlamentu. Jsou to nařízení zvaná Digital Services Act, který chce outsourcovat cenzuru na digitální platformy. Je to European Media Freedom Act, krásný název, že? Freedom Act, který chce outsourcovat mediální cenzuru na neziskovky, které budou hodnotit a dělit média na ta hodná a nehodná. A zatím naštěstí neschválené rozšíření trestních činů z nenávisti, takzvaná hate speech, na mezinárodně závažné trestné činy na úrovni obchodu s drogami, nebo se zbraněmi, nebo s terorismem. A proto si myslíme, že už nestačí, abychom se svobodou slova zabývali jen my a pár publicistů, intelektuálů a zákonodárců, ale aby se proti tomu postavila většina společnosti. Aby se téma svobody slova stalo jedním z hlavních politických témat, a jedním z hlavních témat pro letošní volební kampaň. No a proto dnes představujeme nový projekt Společnosti pro obranu svobody projevu, udílení cen za svobodu projevu, a dnes také otevíráme online nominace pro nejširší veřejnost, aby mohla
nominovat, aby mohla hlasovat, aby jsme s nimi během celého roku mohli dál pracovat. Ten smysl těch cen je, myslím, zřejmý a asi byste sami dokázali těch pár důvodů říct. Je to samozřejmě potřeba vyzdvihnout příklady odvážných osobností, jednotlivců i organizací, které se staví na podporu svobody slova, proti kultuře umlčování nepovedených názorů. Je to snaha více medializovat to téma svobody slova mezi nejširší veřejností a rozšiřovat, propojovat tu komunitu těch, kterým na svobodě slova záleží. No a v neposlední řadě je to i snaha ukázat na ty, kteří tu svobodu slova u nás nejvíce pošlapávají a dát jim najevo, že s jejími kroky společnost nesouhlasí, k čemuž se dá využít pak ta zvláštní cena, anticena proti svobodě projevu. Ještě jsme se neshodli, jestli to bude citron, malina, či co vymyslíme za symbol, třeba nám poradíte vy. Takže přátelé a dámy a pánové, v tuto chvíli může už kdokoliv z veřejnosti nominovat na webu, na nově vytvořeném webu za svobodu projevu.cz, což je teda název, doufejme, zapamatovatelný, a kdyby nebyl, tak my se v příštích týdnech a měsících posnažíme, aby ta adresa a ten web byly propagovány všemi možnými kanály a budeme samozřejmě moc rádi, pokud nám v tom pomůžete se svými Facebooky, Twittery, blogy a různým způsobem, tady vidím i ve vysílání. Takže za svobodu projevu.cz, to je nová adresa, na které poběží teďka naše aktivity. No a v rámci té kampaně celoroční k těm nominacím a k tomu vyhlašování cen budeme realizovat celou řadu akcí a tou hlavní akcí, na kterou si chceme dneska upozornit, je druhý ročník celodenní konference o svobodě slova, o dezinformacích, o Big Tech, o regulaci těch velkých molochů, která bude 21. května v centru Prahy. Budou tam 3 diskusní panely a v tom jednom diskusním panelu bychom chtěli mít lídry kandidátek do Evropského parlamentu. Samozřejmě uvidíme, jestli přijmou pozvání všichni lídři, už nějaké potvrzení máme. Pokud by některá strana nenominovala ani jedničku, ani dvojku, nebo i trojku, tak se prostě posuneme od těch parlamentních stran k těm dalším a budeme zvát i ty další strany podle preferencí, řekněme. No a před červnovými volbami do Evropského parlamentu uděláme ještě jednu věc. Oslovíme asi 10 stran podle preferencí se stejnými otázkami na téma svobody projevu, na téma těch cenzurních tlaků z Evropské unie, a jak se k tomu oni staví, co udělají, když budou zvoleni. A všechny tyto strany budou shrnout stejné otázky a zase jejich odpovědi publikujeme včas před volbami, čili určitě to bude v květnu nejpozději, aby se voliči mohli podle toho, nebo i podle toho zařídit potom při své volbě. Teď je důležitá informace vlastně o tom, kdo rozhodne o tom, jaké ceny se udělí či neudělí, ty pozitivní, a znovu říkám, pro jednotlivce, pro organizace nebo kolektivy, i ty anticeny budou takhle dělené. My jsme si k tomu sestavili porotu, doufáme, že vyváženou, z osobností, kterých si vážíme, z osobností, které mají různé profesní zázemí a tomu tématu se věnují dlouhodobě. A ti rozhodnou. My nebudeme o tom hlasovat, budou to oni. Takže dneska je mojí ctí tady vám představit prvních 9 a dokonce, když se to dobře počítám, tak 3 tu máme osobně. Takže já začnu právě členy mediálních rad a tím prvním je vedle mě sedící Vadim Petrov, člen Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, který, a to je teďka taky premiérová informace pro vás, je předsedou poroty. Pak tu máme Pavla Matochu, člena Rady České televize a tím třetím mediálním zástupcem je Angelika Bazalová, členka Rady pro ČTK, Česká tisková kancelář. Čtvrtým členem poroty je ombudsman Stanislav Křeček, dále je v ní profesor práva Ivo Telec, známá moderátorka Martina Kociánová, filmový a divadelní herec
Marek Vašut, novinář a signatář Charty 77 Zbyněk Petráček a také zde přítomný Adam Růžička, ředitel institutu H21, který mimochodem se svými kolegy stojí za ústavní žalobou na ministerstvo obrany za tu blokaci webů v únoru roku 2022. Takže to je ta první devítka a my ještě asi doplníme v příštích týdnech 3, 4 možná další členy, aby to bylo kompletní a na konci roku porota rozhodne, proběhne společenský večer, na kterém se ceny předají a my, a to možná taky bych chtěl zdůraznit, my si ten celý projekt nechceme nějak uzurpovat jenom pro sebe, budeme nabízet spolupráci dalším organizacím, které se tady v této oblasti pohybují, nebo médiím, aby ten společenský večer udělali s námi. Pak samozřejmě by jsme měli asi větší možnosti a ovlivní to, jestli to bude nějaká malá komorní neformální akce někde v hospůdce, anebo to bude velký večer ve stylu Českých lvů. No, to asi ne, si myslím, ale tam někde se budeme asi pohybovat mezi tou škálou. No a protože my nejsme tady izolovaný ostrov uprostřed Evropy, a kus inspirace k těm cenám jsme získali od našich britských partnerů z Free Speech Union, kteří již nějaký čas se také věnují tady tomuto oceňování, trošku jinak to dělají, ale myslím si, že velmi, velmi efektivně, tak jsme pozvali k nám tady do Prahy jejich ředitele a zakladatele, abyste si mohli přímo z jeho úst vyslechnout, jak to dneska vypadá ve Velké Británii se svobodou slova a abychom se možná mohli společně zamyslet, že ještě máme, nebo zda ještě máme šanci neopakovat chyby zemí, kde tak uspěla woke ideologie. Takže dámy a pánové, Toby Young. So thank you, thank you to the Czech Free Speech Defence Society for inviting me to Prague to speak at the launch of your Freedom of Expression Awards. Děkuji společnosti na obranu svobody projevu za to, že mě pozvala do Prahy, že tady můžu teďka mluvit. So I've come here with a warning for the Czech people when it comes to free speech. Try and avoid the fate of Great Britain. Přicházím s varováním pro lidi v Česku, pokud jde o svobodu projevu, snažte se vyhnout osudu Velké Británie. So 50 years ago, when you were suffering under the yoke of Soviet oppression, you looked to our country, amongst other Western democracies, to keep the flame of freedom alive. But now, we Britons are looking to the people of Central and Eastern Europe, particularly the Czechs, to stand up for the freedoms we've allowed to slip away. Tak před 50 lety, když jste trpěli pod utlačováním, pod sovětským útlakem, tak jste se dívali na naší zemi i na ostatní západní demokracie jako například toho, jak se udržuje plamen svobody, jak se udržuje plamen svobody, aby hořel. A teďka my, Britové, se naopak díváme na lidi v střední a východní Evropy a zejména na Čechy, kteří nám jako příklad toho, jak se postavit pro svobody, které jsme my nechali uklouznout, uniknout. And as you've transformed your country into a flourishing liberal democracy, ours has descended into a self-loathing authoritarian dystopia, where museums warn visitors that paintings of the English countryside can evoke dark feelings of national pride, free speech is derided as far right, and the author of the Harry Potter books may be taken in for questioning by the Scottish police next week because misgendering a trans woman on X could be an offence under Scotland's new Hate Crime Act. Tak zatímco vy jste svoji zemi transformovali do skvětající liberální demokracie,
naše se propadla do sebernávistné autoritářské dystopie, kde muzea varují návštěvníky, že obrazy britského venkova by mohly vyvolávat temné pocity národní hrdosti. Svoboda projevu spadá do kategorie pomalu extrémní pravice a autorka knih o Harry Potterovi bude možná předvolána k výslechu skotskou policií příští týden, protože chybně označila gender transženy na síti X nebo na Twitteru, což by podle nového skotského zákona o nenávistných projevech mohl být přestupek. And if you're not careful, the same fate could befall the Czech Republic. Když si nedáte pozor, tak stejný osud by mohl postihnout i Česko. So who am I to say this and why do I say it? Že kdo jsem já, abych to říkal a proč to říkám? I'm the founder and director of the Free Speech Union, a mass membership public interest body that stands up for the speech rights of its members and campaigns for free speech more widely in the UK. Jsem zakladatel a ředitel organizace Free Speech Union, jednota na podporu svobody projevu, což je orgán, který zastává veřejný zájem, má početné členství a zastává se práv na svobodu projevu svých členů a vede širší kampaně na této věci. And I started it in 2020 because I believed that free speech was in greater danger across the West than at any time since the fall of the Berlin Wall. Organizaci jsem založil v roce 2020, protože se domnívám, že svoboda projevu je ve větším ohrožení na západě nebo západní Evropě než kdykoliv od pádu berlínské zdi. And in the past 4 years, the Free Speech Union has fought over 2,300 cases. We've come to the defense of all sorts of people, from a civil servant who was fired for gross misconduct after questioning why white heterosexual men were excluded from a police recruitment fair in Portsmouth, to a train conductor who was fired for saying on the day the lockdown was lifted and pubs reopened in July 2021, thank God for that, I didn't want to live in an alcohol-free Muslim caliphate for the rest of my life. Za 4 roky činnosti jsme vedli nebo bojovali více než 2300 případů. Zastali jsme se nejrůznějších lidí, od státního úředníka, který byl vyhozen ze svého místa za hrubý přečin po tom, co kladl otázku, proč bílí heterosexuální muži jsou vyloučeni z náborové akce, z policejní náborové akce v Portsmouthu. A teda bylo to ve skutečnosti, byla to státní úřednice, ne státní úředník, a získala nakonec kompenzaci ve výši 100 000 liber. Až po vlakového průvodčího, který přišel o své místo za to, že v době, kdy skončil lockdown a hospody byly znovu otevřeny v červenci 2021, tak veřejně prohlásil, chvála Bohu za to, nechci žít v zemi, nebo nechci žít v bezalkoholním muslimském kalifátu, nechci žít zbytek života v bezalkoholním muslimském kalifátu, tak. He got fired. Last year, the largest category in our case files was sex and gender. That accounted for 40% of all our cases, up from 38% in 2022. The vast majority of those cases are feminists who've got into trouble for challenging trans rights dogma, e.g. expressing their belief in the biological reality of sex. Ten průvodčí, aby to nezapadlo, ten o své místo přišel. Největší kategorie případů, které jsme řešili loni, spadají do kategorie sex a gender, nebo pohlaví a gender. Ty představovaly 40% všech našich případů, byl to vzestup z 38% v roce 2022. Drtivá většina těchto případů jsou feministky, nebo feministi, kteří se dostali do potíží za to, že spochybňovali dogma
práv trans lidí, čili vyjadřovali přesvědčení o biologické realitě pohlaví. Our most recent victory, which we won yesterday, was to persuade West Mercia police to delete the record they'd made of a tweet sent by a deputy chairman of the Conservative Party misgendering a political opponent who was a trans woman. Úplně nejčerstvější vítězství ze včerejška bylo, že se nám podařilo přesvědčit policii oblasti West Mercia, aby vymazala záznamy o tweetu, který poslala Rachel McLean, to je zástupkyně předsedkyně konzervativní strany, za chybné vyjádření genderu politické oponentky, která je transžena. The police, having decided the tweet didn't meet the threshold for criminal prosecution, decided to record it in their database as a non-crime hate incident. Potom, co policie rozhodla, že ten tweet nepřekračuje hranici pro trestní vyšetřování, tak se rozhodla ho přesto zaznamenat ve své databázi jako případ nenávisti, který se označuje jako nezločin. And having a non-crime recorded against your name in England is no laughing matter. It can show up when you're asked to carry out an enhanced criminal record check, a condition of getting a job as a teacher or a carer, and if it does show up, you won't get that job. Když má člověk takový záznam o nezločinu, tak to není žádná sranda, protože může to být zjištěno při prověřování hlubší kriminální historie, což je předpokladem k tomu, aby člověk získal práci jako učitel nebo jako opatrovník, pečovatel. A pokud takový záznam existuje, tak takovou práci člověk nezíská. This Orwellian concept was first introduced in 2014 by the College of Policing, an unelected body, and in the 10 years that have elapsed since, the Free Speech Union estimates that about 250,000 of these have been recorded in England and Wales alone, which is an average of about 65 a day. Tento koncept, který jak z knížek od Orwella, byl poprvé představen v roce 2014 Vysokou školou policie, College of Policing, což je nevolená organizace. A za 10 let, které od té doby uběhly, od roku 2014, odhadujeme, že bylo jenom v Anglii a ve Walesu zaznamenáno 250 tisíc takových případů, počinů, nezločinů, což znamená 65 za den v průměru. Meanwhile, in the past 3 years, not a single burglary has been solved in over half the neighborhoods in England and Wales. In half the neighborhoods in the whole of England and Wales in the last 3 years, okay, not a single burglary has been solved. Takže za poslední 3 roky v polovině oblastí, řekněme čtvrtí v Anglii a ve Walesu, nebyl vyřešen jediný případ vloupání. The police are too busy policing our tweets to police our streets. Policajti mají tolik práce s vyšetřováním tweetů, že už jim nezbývá čas na dohled na ulicích. In Britain, we call this phenomenon anarcho-tyranny. Non-criminals are hounded by the authorities, while criminals are allowed to go about their work unmolested. V Británii tomuto fenoménu říkáme anarcho-tyranie. Nezločinci jsou pronásledováni úřady, zatímco zločinci jako těm nikdo nebrání. Does that sound familiar? Zní vám to povědomně. And of course, just when you think things can't get any worse, they get worse. A samozřejmě, když si člověk říká, že horší už to nebude, tak bude. On April 1st, April Fool's Day, Scotland will activate the Hate Crime and Public Order Scotland Act, which will make it a criminal offence to stir up hatred towards someone based on their possession of a protected characteristic, disability, race, religion,
sexual orientation, transgender identity, variations in sex characteristics and sex. And age, sorry. Takže přímo na apríla, 1. dubna, vstoupí ve Skotsku v účinnost zákon o nenávistných zločinech a ve veřejném prostoru, který dělá trestný čin vyvolávání nenávisti proti komukoli na základě toho, že má jakoukoliv z následujících charakteristik. A to, že je tělesně postižený, že má nějakou rasu, zastává náboženství, je sexuálně nějak orientovaný, má transgenderovou identitu, nebo dokonce odlišnosti v pohlavních charakteristikách, dokonce i na základě jeho věku. It used to be that you couldn't be prosecuted for stirring up hatred if the alleged offence took place in your own home, but this defence has been scrapped by Scotland's Hate Crime Act. Dřív by platilo, že člověk nemohl být stíhán za vyvolávání nenávisti, pokud k tomuto přečinu došlo doma, ve vlastní domácnosti, ale nový zákon i tuhle ochranu anuluje. From April 1st, if you say something offensive to your son or daughter in your kitchen, you can be prosecuted, which raises the spectre of children being summoned to court by the Scottish police to testify against their parents. Takže od 1. dubna, když řeknete něco problematického svému synovi nebo dceři u sebe doma v kuchyni, tak za to můžete být stíháni, což samozřejmě vyvolává představu, že děti můžou být předvoláváni k soudu, aby vypovídali proti svým rodičům. Does that sound familiar? Zní vám to povědomně? Should you wish to report a hate crime in Scotland, you don't have to go to a police station or call the police. Police Scotland have created 411 third-party reporting centres where hate crimes can be reported anonymously, if you like. A kdybyste chtěli nahlásit takovýhle zločin z nenávisti ve Skotsku, nemusíte ani chodit na policejní stanici nebo volat na policii. Skotská policie vytvořila 411 nahlašovacích center pro třetí strany, kde se dají nenávistné zločiny hlásit, klidně i anonymně. These will be safe spaces on which you can snitch on your neighbors with impunity. Budou to takzvaná bezpečná místa pro bonzování na sousedy. Will misgendering trans women on X be an offence under the new law? J.K. Rowling is about to find out. She's been advised by a former state prosecutor to delete her tweets misgendering a trans activist. Bude chybné označování genderu transžen na síti X podle nového zákona bráno jako přestupek? J.K. Rowlingová to brzo zjistí, protože bývalý státní vyšetřovatel jí doporučil, aby smazala svoje tweety, ve kterých došlo k tomu, že chybně označila pohlaví transaktivistky. The Harry Potter author has said she won't delete the offending tweets, so on Easter Monday she may end up being questioned under caution in an Edinburgh police station. Není třeba dodávat, že autorka Harry Pottera řekla, že nic vymazávat nebude, takže na velikonoční pondělí bude nejspíš podávat vysvětlení na policejní stanici v Edinburghu. And it won't just be writers who'll have to check their thinking. Earlier this week, the head of the Police Federation in Scotland said that comedians could be arrested for hate crimes if they make jokes that reference any of the protected characteristics under the new law. A na svoje uvažování si nebudou muset dávat pozor jenom spisovatelé. Už tento týden řekl šéf policejní federace, Skotské policejní federace, že i komici by mohli být zadrženi za nenávistné zločiny, pokud si budou dělat srandu nebo budou říkat vtipy na témata chráněná tím novým zákonem. It's almost as if Police Scotland got hold of a copy of The Joke by Milan Kundera and decided to treat it not as a work of satirical fiction, but as a training manual.
jako kdyby skotská policie si vzala knihu Milana Kundery vtip nebo žert jako manuál, a ne jako fikci. In Discourses on Livy, Machiavelli warned that countries defeated in war take revenge on their conquerors by exporting their culture to the victorious nations. Machiavelli v jedné ze svých knih varoval před tím, že země poražené ve válce se svým dobyvatelům mstí tím, že exportují svou kulturu do vítězných národů. Is that what's happened since the West's victory over the Soviet Union and its communist satellites in 1989? Have you avenged yourselves on us by exporting the dysfunctional totalitarianism that made your life so miserable? Je to to, co se stalo od vítězství Západu nad Sovětským svazem a jeho komunistickými satelity v roce 1989. Pomstili jste se nám tím, že jste vyexportovali dysfunkční totalitarianismus, který vám tak znepříjemňoval život. Like you were 50 years ago, we're now a country ruled by incompetent authoritarians. Yet with no Václav Havel to rouse us from our slumber, no Milan Kundera to remind us what we've lost. Stejně jako vy před 50 lety, my jsme teď země, který vládnou nekompetentní autoritáři. Ale nemáme ani Václava Havla, aby nás povzbudil, ani Milana Kunderu, aby nám připomněl, co jsme ztratili. And I know you have your own problems with the Digital Services Act, the progressive groupthink of the mainstream media, and the coordinated attempt to suppress dissent by labeling it disinformation or misinformation. Ale já vím, že máte vlastní problémy se zákonem o digitálních službách, s progresivním uvažováním mainstreamových médií a s koordinovaným úsilím potlačovat nesouhlas tím, že se označuje jako misinformace nebo dezinformace. But things could be worse. You could become more like Britain. Ale mohlo by to být horší, mohli byste být víc jako Británie. As John F. Kennedy said, the price of freedom is eternal vigilance. Jak řekl John F. Kennedy, cenou za svobodu je věčná opatrnost, obezřetnost. And these new awards from the Free Speech Defense Society are a great start, and I salute you all for joining the fight. Ale tyto nové ceny, které dnes představují skvělý start, a za to vám do toho vám hodně fandím. Já moc děkuji za krásnou řeč, to by moje Andovi. A my teda předáme slovo a já možná rovnou představím oba, a pak zase neberu mikrofon zpátky, zakladateli Společnosti pro obranu svobody projevu Danu Vávrovi, který v krátkosti promluví, a potom Vadimu Petrovovi, členu naší poroty, předsedovi naší poroty. Já jsem chtěla říct, že jsi první členu Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. Tak dobrý den, děkuji, že jste přišli. Já po té, co zaznělo varování z Británie, bych tady zmínil případ z další naší sousední země. Stala se nedávno taková věc 27. února, kdy 16-letá žákyně gymnázia nasdílela na TikToku video příznivé k jedné z opozičních stran, ve kterém vystupali Šmoulové, a řekla, že její země není pro ní jenom místo, ale také její domov. Ředitel toho gymnázia zavolal policii a následně byli do vyučování přivoláni tři policisté, aby neutralizovali tuto hrozbu pro demokracii. A poté, co zjistili, že vlastně ale teda dívčiny příspěvky na sociálních sítích jsou zcela legální a neporušují žádné zákony, stejně vzali z vyučování hodiny chemie, doprovodili do zborovny a řekli tam, aby se v budoucnosti zdržela vytváření takových příspěvků pro její vlastní ochranu. Ředitel gymnázia poté, co se vzedmula teda překvapivě, nebo naštěstí zatím ještě stále, vlna nevole v médiích, se divil,
Proč to tolik vadí? Protože nikdo nebyl začen a neodešel v poutech a bylo to vlastně pro dobro dané žákyně. Kdyby se něco podobného stalo za předchozí vlády v Polsku nebo v Maďarsku, tak mám takový intenzivní pocit, že by to byl skandál, který by se probíral měsíce v mainstreamových médiích a Maďarsko i Polsko by byly ještě více označovány za totalitní země, kde je podlačována svoboda. Ono se to ovšem stalo v Německu a nestalo se v médiích vůbec nic. Informoval o tom jeden takzvaně dezinformační nebo minimálně kontroverzní web. V Německu vůbec jsou napřed a dalo by se říct, že je to taková kuchyně totality, ze které se potom inspiruje Evropská unie. Ku příkladu asi před rokem tam proběhla takzvaná Pimmelgate, což je přeloženo Pindourgate, kdy za to, že jste někoho, jeden politik byl jedním aktivistou označen za Pimla, a následně se to stalo takové meme a lidé to začali používat na sociálních sítích a německá policie zakročila a udělala tisíce výslechů a domovních prohlídek za to, že lidé psali na Facebooku toto. Pokud vám to přijde naprosto absurdní, tak psal o tom třeba i New York Times. V Německu ministryně Nancy Faeserová z SPD, což je teda pravý opak naší SPD tady, nedávno prohlásila, že extremisté se často vysmívají státu a jeho institucím a k pravicově extremistickým sítím by chtěla přistupovat stejně jako k organizovanému zločinu. Ti, kdo se vysmívají státu, se musí vypořádat se silným státem, což znamená důsledně stíhat a vyšetřovat každý přestupek. Podstatné ovšem je, že to může dělat nejenom policie, ale také regulační orgány, jako jsou orgány pro stravování anebo dozor nad podniky. Já nevím, jak si to mám přesně vykládat, ale pravděpodobně, když se v nějaké restauraci stane podobné setkání extrémistů, jako je toto, tak daný podnik bude mít pravděpodobně problémy, což je něco, co se dělo za komunismu zde taktéž. V současnosti se finanční vyšetřování v Německu omezuje na podněcování k nenávisti a násilí, to je ale málo a chce proto upravit zákon tak, aby se s potenciální hrozbou počítalo. To zahrnuje další faktory, jako je potenciál pro akci a sociální vliv. Potřebuje také zrychlit a snížit byrokratické postupy. Nikdo, kdo daruje pravicově extremistické organizace, by se neměl spolehat na to, že zůstane neodhalen. Tady samozřejmě zní jakž tak logicky, že se mluví pouze o pravicových extremistech. Bohužel ono se to brzo převedne, nebo už v současnosti to vlastně znamená extremisté všeobecně a vlastně to může být samozřejmě použito vůči komukoliv. Takže tohleto slovíčko pravicové, které jako velká část lidí stále považuje za reálnou hrozbu, následně se z toho vyvine to, co se děje třeba v Británii. V Německu se teda také zakládá interní detekční jednotka, která bude identifikovat nejen dezinformace, ale také internetové vlivové kampaně, aby je mohli zastavit. Což už znamená prostě, že když se státu nelíbí něco, tak prostě to zastaví a nelíbí něco znamená, když někdo říká něco, co se vládě nehodí. Zelená ministryně pro rodinu Liza Pauzová zase prohlásila, že je třeba něco udělat s lidmi, nepřáteli demokracie, kteří přesně vědí, co je chráněno svobodou projevu a dokážou tak mluvit, aniž by porušovali zákon. To znamená, že je potřeba něco dělat s lidmi, kteří zákon neporušují, ale paní Pauzová je nemá ráda. Jak vidíte, tak vyjádření podpory k politické straně, bylo to samozřejmě AfD, která je kontroverzní, ale stále zcela legální a kandiduje ve volbách, je německými institucemi považováno za něco, co by mohlo přerůst v trestný čin a žáci gymnázií jsou varováni, aby to nedělali pro svoje vlastní dobro.
Z těchto zpráv je zcela zjevný posun, že už nestačí být údajným extremistou, abyste byl popotahován úřady, cenzurován nebo dokonce kriminalizován. Už stačí nazdílet něco docela legálního, aby vás policie šikanovala a vyslýchala, a už stačí mít jen špatné přátelé, kontakty, poslat peníze někomu se špatnými názory a budete na stejné úrovni jako nejhorší kriminální živly. Kromě jiného už se přemýšlí omezení nejen svobody projevu, ale i svobody pohybu, protože v Německu taktéž zaznělo, že by extremisti neměli být dováženi ani vyváženi z Německa, to znamená, že asi by měl být zakázán vstup, a pokud se jedná o Němce, tak i cestování do zahraničí. Opět, co nám to jenom připomíná. Jsou to jasné známky totality, antidemokracie, a přičemž já vždycky, když je jakákoliv debata o svobodě projevu, tak vlastně ten argument je triviálně jednoduchý. Princip demokratické společnosti je založen na tom, že jsme si všichni rovni. Nikdo nemá více práv než ostatní. Nikdo nemůže mít právo ostatním cenzurovat informace a omezovat je v tom, co si mohou číst, myslet a říkat. Na základě svobodné výměny informací se pak svobodně rozhodujeme o tom, koho budeme volit a delegovat na něj vládnutí. Pokud nám někdo omezí příjem informací, znemožňuje nám se objektivně a svobodně rozhodovat a manipuluje tak s volebním výsledkem. Pokud stát cenzuruje informace prostřednictvím privilegovaných, kteří je předfiltrovávají a korigují, jak řekl náš předseda vlády, nám podřadným občanům nemáme ani možnost kontrolovat, zda nám stát nelže, protože nemáme přístup k původním informacím. Pokud k tomu zneužívá státní aparát a bezpečnostní složky, vláda, aby zastrašovala a kriminalizovala svoje politické oponenty, je to obzvlášť zavrženíhodné a nebezpečné. Není to demokracie. Pokud toto někdo prosazuje, je to autoritář a měl by to být nejhorší prohřešek, jaký v demokracii existuje, protože je to přímá hrozba pro její samotnou podstatu. Fakt, že se podařilo velkou část společnosti zmanipulovat k tomu, aby si myslela, že cenzura je potřeba, je velká tragédie naší doby. A to je v zásadě všechno, co je potřeba říci. Naprosto nezáleží, kdo to vyslovuje, jaké ke mně třeba konkrétně, nebo k naší společnosti, kdo cítí sympatie či antipatie. To je prostě podstata naší společnosti, tak, jak jsme se ji snažili vybudovat, a něco, co dle našeho názoru se pomalu ztrácí. Děkuji. Dámy a pánové, dobré dopoledne. Já, když to tak poslouchám, tak se možná pokusím to uchopit z jiné strany, než mý kolegové tady, protože já jsem vlastně ten cenzor. Já jsem zástupce státu v Radě pro rozhlasové televizní vysílání, která má na starosti omezovat tu svobodu slova. A my jako rada máme na starosti audiovizuální trh, a v tuto chvíli se myslí nejenom vlastně licencovaný televize, ale zároveň i internetové projekty a datové toky, družice, kabely. Dohromady je to asi 1000 subjektů, který zdaleka nevysílají jenom v České republice, ale licencujeme subjekty, které jsou u nás registrovaný a potom vysílají v Maďarsku, v Litvě, nevím, jestli v Rusku, tam se stížnosti od nich nechodí, ale taky až do Austrálie a Nový Zéland. Prostě vlastně ty družice pokrývají daleko větší území. A my máme zákon o vysílání, který říká, co se smí a co se nesmí v tom vysílání. Tam to je vlastně celá stránka, jsou tam takové věci, jako nesmí se šířit xenofobie, rasismus, vyvolávat války a takové poměrně logicky zřejmé věci. A to je ten zákon. A dohlížení nad tím, že ten zákon, ty subjekty, kterých je zhruba 1000, tak jak jsem řekl snad, tak že to neporušují, tak máme na starosti, my máme na to úřad, máme na rozdíl od Rady České televize na to velký aparát, a máme tam analytiky, právníky, a oni svoji práci dělají dobře. Za prvé monitorují vysílání a za druhý řešíme stížnosti a potom uděláme ad hoc nějaký sondy, a kdy zjišťujeme, jestli to je všechno v souladu s vysíláním, a je to vlastně zákonem. Je to včetně, jak už jsem řekl, vlastně i internetových projektů, i včetně porna, jenom abyste viděli, takže opravdu máme široký rozptyl. Prostě to, co se vysílá v tom eteru, tak je regulovaný.
žádný stát a žádná společnost de facto si neveme na triko a za riziko, takhle to ve světě zařízený prostě není, že by se mohlo vysílat a říkat nahlas, co je, co člověku vytane na mysl. Teď já mluvím, co se týče té rady naší, mluvím za subjekty, víceméně právní osoby, nikoli za občany. To je trošku jiná debata, ale já bych to odlišil, co smí a nesmí vysílat teda někdo, kdo si založí internetovou televizi třeba. A tam je teda hranice zákona, která je pochopitelná, a pak je samozřejmě výklad a uplatňování toho zákona. Ta naše rada je poměrně v tomhletom velice konzervativní, liberální v tom duchu slova smyslu, tak jak liberalismus byl pojímán dřív, teda ne levicový liberalismus, ale vlastně ta otevřená, pozitivní, svobodná soutěž myšlenek médií, takhle vlastně my opravdu fungujeme a jsme tam nominováni z různých stran. A pak potom vlastně je ta jako ta skutečnost, která se v té společnosti děje. Jo? A já když jsem dneska sem šel, tak jsem si říkal, kde je vlastně ta hranice toho, co se smí, nesmí, co je dobrý říkat, není dobrý říkat. A podíval jsem se do pololetní zprávy Ministerstva vnitra o extremismu, která vyšla teď jako v únoru 24. A tam ta zpráva říká, že tu tradiční extremistickou scénu, tak jak jsi o ní mluvil ty, vlastně ta přichází do něčeho, co se říká antisystémová scéna. A už jsme to všichni slyšeli, možná vy novináři často to používáte. Tady je prostě systém, já mu taky říkám mainstream, to je vlastně ten hlavní proud toho myšlení, to, co je dobrý říká, to, co se má říkat, to jsou ty narrativy, jak se jim říká, to je ten společenský veřejný diskurs. A pak jsou takový ty okrajové věci, které jsou už jako na hraně. A kde se ta hrana, kde je ta červená linie mezi tím, co se smí a co se nesmí říkat, co je dobrý říkat, co je výhodný říkat, co je špatný říkat, to, co je vyloženě třeba až nevýhodný říkat. Jo. Já jsem se díval do té zprávy a tam se říká, že vlastně ty antisystémové hnutí, nebo subjekty, nebo lidi, tak čím se, jak se poznají. Poznají se tím, že vyjadřují obdiv k ruskému režimu. Jo? Uvádějí nepravdivé a zavádějící informace a taky věří konspiračním teoriím. Tam se často o tom mluví jako o desinformacích, takže když víte, že někdo mluví o desinformacích, tak vlastně se snaží opravdu to vyložit správně, systémově, jak vlastně ten svět se točí. Potom tyhle ty lidi či subjekty vystupují proti migrantům a muslimům, útočí proti Ukrajincům, využívají neschody mezi členy romské a ukrajinské komunity a taky v závěru té zprávy je zmínka o té tragédii na filozofické fakultě, která se stala předmětem konspiračních teorií a desinformací. Takže vlastně vy víte, co je správně říkat, když jste systémově pojatí a když chcete chodit do těch veřejnoprávních a jiných médií a hlásat, jak ten svět je, tak když si vezmete vlastně těch pár bodů, uděláte si seznam, tak víte, co tam máte říkat a vy to jenom budete říkat, jak jste schopný, verbálně zdatný a budete s tím hrozně šermovat, ale neměli byste překročit vlastně tuhle tu hranici. A pokud nechcete mít konflikt, tak radši o tom nemluvit a furt můžete zůstávat v rámci systému. No a potom, pokud chcete být častěji zvaní do těch médií a častěji vlastně jako vystupovat v té mainstreamové sféře, tak buďte kritičtí vůči Rusku, neuvádějte jakýkoliv informace, které nejsou tím mainstreamem tak úplně jasně jako řečení a konspirační teorie. Neříkejte nic proti migrantům Rusům, nic proti Ukrajincům, a nemluvte o Romech a o tom, že se hádají vlastně s těmi Ukrajinci a že tam může být nějaký problém. A incidentu na filozofické fakultě se vůbec vyhněte a budete v klidu. Takže vlastně ve chvíli, kdy ta scéna vypadá takto, kterou jsem takhle jako kategorizoval, tak vlastně vy víte, co máte dělat. Už je to vlastně jakási blokace nebo destrukce svobody projevu, protože vy si říkáte, když budu říkat něco, tak zatím může přijít nějaká sankce. Ta nemusí být taková, jak se říká, že rovnou budete do vězení nebo vás vyhodí ze zaměstnání, ale prostě nebudete zváni do té lepší společnosti, protože říkáte věci, které se dají nazvat jako antisystémový, jste
používá se pro zjednodušení desinformátor. Jakmile jste desinformátor, tak je vymalováno, že jo, tak už vlastně se zařazený v této antisystémové scéně. A to já si myslím, že právě v současné době je to hlavní nebezpečí. Jo. Nežijeme v totalitarismu, nežijeme v policejním státě. Nemyslím si, že tato vláda dělá nějaký věci, které jsou neměnné, přijde jiná vláda, prostě možná skončí nějakým způsobem válka na Ukrajině, ono budou volby v Americe, ono se to zase sklidní, takže si nemyslím, že jsme na tom tak jako špatně, jako třeba kolega, když mluvil o té Anglii, a nicméně ta cena, kterou jsme se rozhodli udělovat, si myslím, pomůže k tomu, aby jsme o těch tomhle věcech mluvili, aby jsme je formulovali, aby jsme se pokoušeli získat pro to nějakou publicitu, a v tom já vidím hlavně smysl té ceny. A zároveň samozřejmě i tak, jak Vlasta Veselý tady jmenoval tu řadu těch porotců, tak já se těším na ty debaty tam, protože řadu věcí zakladatelé soutěže nechali na porotě, aby si řekla, budeme to dávat spíš osobnostem, budeme to dávat za počiny, jak budeme hrát tu negativní kartu, víte dobře, že potom, když je někdo odměněný pozitivně, tak si o tom moc neví, protože někdo dostal tu malinu nebo ten citron a tím pádem je slavnější a výraznější než ten vítěz pozitivní. Takže o tom se budeme bavit i komise, na to se těším a děkuji organizátorům, že mě povolali do toho projektu a že mi dali možnost u něj být. Děkuji. Já bych jenom malou poznámku ilustrující to, co Vadim řekl. Já pracuji v herním průmyslu a nedávno mi jedna přítelkyně říkala, že pracuje ona ve velkém mediálním soukromém domě, kde chtěli dělat pořad o umělé inteligenci, a ona mě navrhla, že jakožto někdo, kdo se tím o to zajímá a zabývá se aplikací umělé inteligence do praxe, protože my to v našem oboru využíváme a já se tím poměrně zabývám, takže by mě tam navrhl jako hosta, který by čistě odborně tam jako pohovořil o tom, co to pro něj znamená, jak to bude aplikovat. A samozřejmě jsem tam díky přesně těmto aktivitám nebyl pozván, protože jsem dezinformátor blíže neurčený. Počkej, ale k tomu já tě doplním, protože já přesně, když tady kolega mluvil, tak jsem přemýšlel o tím, že připravuju seminář nebo konferenci, nebo vlastně bude to roadshow po krajích ve spolupráci s Poslaneckou sněmovnou, s poslanci za ODS a ANO na téma směrnice o regulaci umělé inteligence, která byla nedávno schválena asi přes 14 dny, tak jsem si říkal, ale takhle, mám toho pozvat toho Dana, anebo mi to nepovolají v té sněmovně, nebo budu s tím mít nějaký potíže, že vlastně budu říkat, tak je tam předseda toho spolku za svobodu slova a projevu. No, ono to funguje, Dané, ano, takhle to je. Já moc všem děkuju pánům za jejich řeči a teď už je čas pro vás, a pokud máte kdokoliv jakékoliv otázky, ať už v češtině nebo angličtině, tak se hlaste, jak vám půjdu, vždycky s mikrofonem. Jenom teda chci říct, že nás se můžete ptát na cokoliv a slibujeme, že to nebudeme nahlásit na bezpečné místo pro bonzování sousedů. Pane Žantovský. Dobrý den, děkuji za slovo. Mé jméno je Petr Žantovský, působím na Vysoké škole ekonomické. K tomu, co jsem slyšel, děkuji za všechny ty projevy i za pozvání na tuhle akci. Mám jednu poznámku k tomu, co říkal Vadim, a potom jednu otázku na SOSP. Vadime, prosím, já si na rozdíl od tebe nemyslím, že žijeme ve společnosti ještě trošku demokratické a že nám nehrozí ty věci, které tady říkal pan Young, že se nedějí. To, co tady zaznělo o nějaké roadshow, je věc jedna. Druhá věc je nedávný incident na Vysoké škole ekonomické, já tam působím, takže k tomu mám hodně blízko. A tam z politických důvodů naprosto brutálně zlikvidovali děkana jedné fakulty, který by nebyl poslušný, který si dovolil veřejně říkat své názory, jako své názory, ne jako stanovisko fakulty nebo Vysoké školy ekonomické, a přesto byl naprosto vykádrován jako v 50. letech.
tak já tady tu svobodu opravdu nevidím. To je jenom drobná poznámka na doplnění. Samozřejmě mohli bychom mluvit o paní učitelce Bránkové, mohli bychom mluvit o jiných lidech, kteří dopadli podobně. Ten Ševčík je takový nejviditelnější příklad a nejdramatičtější, protože to se tu ještě nestalo. Za 35 let ještě nebyl odvolán žádný děkan z takovýchto důvodů. To prostě je poprvé. A je to za vlády, která o sobě říká, že je liberální, dokonce někteří, či pravicová, nebo konzervativní. To se smějí až ještě zítra. Teď ta otázka. Před dvěma týdny vysílala Česká televize na programu ČT2 úžasný dokument, pseudodokument, asi 25-minutový, který se jmenoval Obchod se strachem. Byl to aktivistický záznam tří novinářů, Bartoníčka, Dolejšího tuším a ještě jedny dámy ze Seznamu, všichni byli z jednoho mainstreamového žejdlíku. A smysl toho pořadu byl natočit pár ukázek z těch demonstrací na Václavském náměstí, nedat tam samozřejmě slovo těm organizátorům, těm rajchlům nebo těm vystupujícím, těm já nevím, Okamurům, Fodinům, lidem, kteří tam mluvili k lidem, k těm účastníkům, ale pouze naprosto demagogicky, jako za komunismu, ukázali několik jedinců z toho davu, kteří zjevně přijeli z venkova, zjevně nemají vysokou školu a zjevně jejich vyjadřovací způsob je na nějaké úrovni nebo nějaké jako standardu a udělali z nich normálně pitomce. Udělali z nich absolutní nuly a mě to strašně připomnělo 70. léta a dokumenty typu Atentát na kulturu, kdy se prostě celá česká rocková scéna odmávla a taková ta svobodná kulturní scéna se odmávla jedním textem Milana Knížáka, který ani nebyl autorizován, kde bylo, možná to mnozí pamatujete, běžím s něčím proti plátnu, do plátna to h, tři tečky, zatnu. Kde je ta otázka? Ano, ta přijde, neboj. Já se omlouvám, že zdržuju, ale když už jsem vyplachtil po těch schodech, tak to chci využít. Ta otázka spočívá v jediném. Bude se SOSP touto kauzou zabývat, nebo je třeba podat nějaký podnět nebo něco? Domnívám se, že z toho, co sledujeme v posledních letech, to byla naprosto nejbrutálnější útok na mediální svobodu. Děkuju. Já možná pak předám slovo Vlastovi, ale my jsme tu, to je jako bizarní ještě ten posun, který nastal ve společnosti. My, když jsme to zakládali, tu společnost, tak nám šlo o to, že vlastně dochází k takové jako cenzuře, která byla často označována, že to není cenzura, protože to nedělá stát, což je ale teda demagogie, protože cenzuru může dělat i nestátní, vlastně všechny definice cenzury, co jsem kde hledal, neobsahují jako z podstaty, že to musí dělat stát, může to stát delegovat, může to dělat i někdo, kdo chce někoho prostě omezit a má k tomu moc a může to být soukromá osoba nebo organizace. Nicméně nám šlo o to, že nadnárodní korporace to dělají vlastně částečně skrytě a možná to na ně deleguje stát, ale ovlivňují tím třeba volební výsledky, manipulují s veřejností a podobně. A vlastně naším cílem bylo sbírat případy a poukazovat na to, že prostě korporáty typu Meta nebo Google můžou ovlivňovat volební výsledky tím, jakým způsobem lidem zobrazují zprávy a podobně. Takže šlo čistě o aktivitu, která vůbec nebyla namířená vůči aktivitám médií anebo státu, protože vlastně ta situace nebyla tak špatná. A za ty 3-4 roky se stalo to, že vlastně se ukázalo, že státy aktivně delegovaly tu cenzuru na ty korporace. V Americe prostě tam měli svoje činitele nebo tvořili nátlak na to, v Německu na to mají dokonce zákon. Státy vlastně začaly zavádět, a Evropská unie začaly zavádět zákony a nařízení, kterými to začaly aktivně vlastně vyžadovat.
vlastně se ta situace mnohonásobně zhoršila a ten důvod, proč my jsme původně vznikli, se změnil. A naším úkolem třeba Free Speech Union se věnuje tomu, že aktivně zastupuje lidi, kteří jsou nějak tím postiženi a poskytuje jim třeba nějakou právní pomoc, což my neděláme, protože na to prostě nemáme dostatek prostředků a lidí. Ale vlastně bychom to klidně rádi dělali, ale vlastně se dostáváme úplně za rámec toho, proč jsme vznikli a ta situace se jako vlastně rapidně zhoršila. Takže my na to můžeme vlastně upozorňovat, my sbíráme případy, kdy se to lidem děje, my to kritizujeme, a momentálně to je tak jako všechno, co můžeme dělat. A vlastně se může ještě když tak vyjádřit taky. No, Dan už to částečně řekl. Já ještě teda zdůrazním, že tenhle dotaz tohoto typu, takových dostáváme každý týden prostě několik. Proč neděláte ještě tady tohleto? Budete se věnovat i tady těmhle těm případům. Jako těch možností, jako těch cest, kam bychom se mohli vydat, je fakt jako dneska už 10, protože to téma té cancel culture, té kultury umlčování těch názorů, té skutečné cenzury, protiprávní cenzury, třeba toho nezákonného blokování těch webů a tak dále, to je dneska tak pestrá škála, že prostě kdyby nás bylo dvojnásobek, trojnásobek, tak to nejsme schopni pokrýt. Takže já chci znovu připomenout, že my jsme fakt vznikli jako s fokusem, a tam je ta naše nějaká expertiza, nějaké naše zkušenosti asi největší, s fokusem na internetové prostředí a na sociální sítě. Jo, tedy dneska od 17. vlastně února, že už ta česká regulace tohoto prostředí je velmi, velmi omezená, protože prostě česká vláda, český stát, ale to není jenom český, že? Každá země členská Evropské unie, se vlastně vzdala těch svých pravomocí a předala je Evropské komisi. Jo, takže to, co může český stát, kdybychom bubnovali na poplach, jak diví, vůči Facebooku, vůči Twitteru, tam asi problém není, že? Vůči YouTube, tak ty možnosti jsou velice omezené, protože to všechno má už nyní pod palcem Evropská komise. A ta přes nějakou zase další síť fact-checkerů a neziskovek si tam tlačí už ty svoje narrativy a už si vytváří ty typy toho obsahu, které jsou povolené, které nejsou povolené, velice dovedně obchází dneska zprofanované slovo dezinformace a používá nový pojem systémová rizika. Jo? Až uvidíte někdy pojem systémová rizika, tak je to pouze jiná nálepka než dezinformace proto, aby se potlačil obsah, který je nepohodlný pro Evropskou komisi a tyto struktury. Abych to uzavřel a nezdržoval, ten fokus prostě fakt jsou ty sociální sítě a internet. Určitě to nejsou média, jo? Není to prostě v naší moci, v našich kapacitách se věnovat třeba těm kauzám, byť jako cítíme, že to taky by bylo potřeba, ale ten fokus si prostě musíme udržet a maximálně, jako kam se chceme vydat, kde prostě chceme se nějak taky zapojit, je právě ten mnou zmiňovaný European Media Freedom Act, který byl velmi nedávno, teď před pár dny vlastně byl schválený v Evropském parlamentu, že než se dostane do právního řádu, to se potrvá asi pár měsíců, ale už si myslím, že se s tím asi těžko dá něco dělat. A tam se budeme snažit maximálně vysvětlovat tu jeho podstatu a evangelizovat naše zákonodárce v parlamentu, v senátu, zase přes nějaká veřejná slyšení. Budeme se prostě snažit o to, aby ta implementace do českého právního řádu co nejmíň ohrozila svobodu projevu, ale že ji ohrozí, to už je nezvratné. No, já možná ti uvedu do budoucnosti trošku. Jo. Ono už to tady je. My vlastně ten trend, že se přenáší ta odpovědnost regulace na soukromí subjekty, to je princip celosvětový. Evropské unie, ty jsi začal s tou Amerikou, ale vlastně je to v té Evropské komisi taky. A už kdysi před x lety jsme schválili směrnici, která zavazuje náš prostor veřejný k tomu, aby se samoreguloval. A jak jsem říkal, že naše rada má na starosti ty licenční, registrační, evidenční média, všechny, které tady běhají, jak v datech, v družicích a v kabelech a tak dále, a tisíc se tvoří vlastně ten trh, tak de facto už my jako stát to nemáme v ruce. Vlastně tahle ta směrnice zavázala nás jako stát i ty jednotlivé subjekty, aby se samoregulovali. Vlastně takový předskokan je,
Rada České televize, která má ten svůj regulační orgán, a to je respektive Česká televize, která má regulační orgán Radu České televize, a ta má etický kodex a nějaký pravomoce. A tohle de facto vlastně už je tady zavedeno. Takže vlastně ten systém převádí kontrolu nad těmi médii, když teda zůstanou těch médií, ale v tom soukromím, v tom vlastně týkající se občanů, to je princip je stejný. Zavazuje vlastně toho, který vysílá ty informace, aby se sám reguloval proti nějakému etickému kodexu, který pravda je, schválí ten stát, který, ale nekecáme do toho, my si jen přečteme, řekneme, dobrý, tak pokrývá to nebo nepokrývá zákon. Takže vlastně ta cesta je seberegulace. Mně se už tady mezi tím přihlásil František Kubásek z Politicky nekorektně, já mu takhle prostrčím mikrofon. Děkuji za představení, takže já už se představovat nemusím, super. Já mám, prosím pěkně, otázku na obě dvě frakce tady a je stejná, stačí mi jenom číslo, protože my jsme svědky toho, jak se hlavně veřejnoprávním rozhlasu a televizi, v případě Británie to BBC, neustále hovoří o tématu dezinformace, nenávist a tak dále. A pokaždé hostem v tomto pořadu, až na pár výjimek, kterých jsem teda nebyl svědkem, ale říkám jenom, abych byl jistý, tak jsou vždycky zváni ti, kteří varují před dezinformacemi, varují před nenávistí a varují před systémovými riziky. Kolikrát do veřejnoprávních médií, rozhlas Česká televize a třeba do BBC v případě Free Speech Union, byla pozvána Společnost pro obranu svobody projevu nebo Free Speech Union? Stačí mi jenom holé číslo, protože těch lidí, kteří varují před dezinformacemi a chtějí spíše regulaci a cenzuru, je tam absolutní nespočet, ale SOSP jsem tam teda ještě neviděl, neslyšel a pak budu mít ještě jednu otázku na Free Speech Union. Podle mě nikdy. A z velkých médií jedině CNN Prima, nutno říct, že opakovaně, kde teda se dle mého názoru snaží o pluralitu názoru, takže často jsem tam byl, nebo několikrát jsem tam byl a obvykle teda proti přesile, nutno říct. Jako, že jsem byl třeba sám zastáncem a proti mě byli dva až tři oponenti. Já myslím, že to není problém jenom veřejnoprávních médií, ale prostě celého toho mainstreamu, který prostě tenhle ten trend, ten cenzurní trend, jak jsme ho nastoupili, tak ho naprosto bagatelizuje, omlouvá, a o svobodu slova se prostě skoro vůbec nestará. Čili ty hlasy dostávají samozřejmě jenom ti proponenti toho honu na dezinformace, celé té hysterie, ale ti obránci svobodu slova ty hlasy nedostávají, že jo, až na, ano, pár výjimek, jak teda v televizní výjimce, tady byla nějaká zmíněna v Primě, jsme třeba moc rádi, že pan Tobiank byl pozvaný k rozhovoru na TV Prima a bude za chvilečku odjíždět, čímž ho trošku i předem omlouvám a až skončíme za chvilku, tak prosím vás, využijte tady jeho přítomnosti, protože on bude muset nejpozději 11.45 opustit a rychle spěchat do studia. Jo, takže vlastně proto my děláme i tyto ceny, aby se veřejnost o tom tématu více dozvěděla a byla do toho vtažena, protože mainstreamová média prostě v tomto za ty poslední tři roky naprosto selhala. Já jsem se ptal na veřejnoprávní média hlavně proto, že mají vlastně úplně vyloženě v zákoně vyváženost, takže vidíte, že nula pozvánek znamená docela slušný porušení těchto zákonů. Tak poprosím pana Younga o to číslo, jestli má třeba i poměr vůči těm, kteří schvalují to omezování svobody projevu, vůči těm, kteří jsou proti němu. Ale jde mi hlavně o veřejnoprávní služby. Almost never. Tak tady to vidíte, příklad jeden za všechny. Ještě teda, pane Youngu, já jsem v poslední době, je to fakt hodně dlouho, sledoval například příběh aktivisty, který si říká Tommy Robinson. Upozorňoval na různé kauzy například pákistánských gangů, které hromadně znásilňovaly Britky a někdy i Brity tedy ve Velké Británii desítky let bez nějakého povšimnutí médií. Měl bych otázku, zda s ním osobně nějakým způsobem aktivně spolupracujete a také, jestli máte o něm nějaké informace a jak je na tom a tak. No, haven't heard of that.
Tommy Robinson. Oh, Tommy. Yeah, Tommy Robinson. The question is if you have some contacts with him and if you know his status of health. Health or with Frisbee Union. He applied to join when we first set up the Free Speech Union in 2020 as a founder member. And we said, you can't be a founder member, but you can be a full member. And he declined to become a full member. And since then, we've had very little contact with him. And I don't know his current state of health. Že požádal o členství, že chtěl být zakládajícím členem v roce 2020. To bylo odmítnuto, nabídli mu plné členství a to se mu nelíbilo. A od té doby už nejsou v kontaktu. A co se týče těch právních věcí, které se proti němu řeší, má pan Young nějaké informace? He hasn't reached out to the Free Speech Union for help with his current legal difficulties. I did write a piece myself in The Spectator defending him and saying he shouldn't have been arrested when he tried to attend the march against anti-Semitism, which is when he was arrested. But there's very little contact between him and the Free Speech Union. Nepožádal o pomoc právní organizaci, ale pan Tobiank napsal o něm článek do Spectatoru, kde se ho jako zastával, že by neměl být za to stíhán, ale jinak, že neudržil kontakt. Krátce, já bych jenom reagoval na to, vlastně objektivita a vyváženost je u nás v tom zákoně o vysílání. Bylo to tam dodáno poslaneckou iniciativou, takže to vlastně bylo mimo systém a nedá se to vymáhat. Prostě všechny naše soudy, když se o to i pokoušíme, tak nám to vracejí. Dala by se nestrannost nějak měřit? Můžeme někdy jako se pokusit o favorizaci a defavorizaci, to se pokoušíme, ale to potom je vlastně na upozornění možnému porušení zákona, z čeho si potom subjekty jakoby nic nedělají. My to pošleme do Rady České televize, ať řekne Pavel, jestli s tím potom něco dělají. Ale upřímně, tenhle ten paragraf není vymahatelný. A máme judikáty navíc, které ještě říkají, že vlastně publicistika je opravdu věcí toho vysílacího subjektu a v rámci objektivity, v rámci vysílání a atraktivity vysílání se může dopustit i nějaký tendenčnosti. A jakmile to řekne judikát, tak je to pro nás zákon. Proto já jsem mluvil o tom systému. Ten systém říká, tohle je směrnice ministerstva vnitra, respektive směrnice, je to zpráva, ta funguje jako směrnice. A ve chvíli, kdy vlastně kdokoliv zařazuje potom ty speakery do toho vysílání, tak řekne, ale my se pohybujeme v rámci legálního systému a ten legální systém je to, o čem já jsem mluvil. Takže prostě tam nemůže mluvit kde kdo. A je to vysvětlitelný, že to, jako já tomu rozumím, já bych ho tam taky rád měl, ale prostě tak to není a my to neprostřelíme. Dámy a pánové, omlouvám se, ale jedna poslední krátká otázka, protože jak už říkal Vlasta, tak musí odjet Tobiank do Primu. Cecília Jílková, ano, reportéři. Já bych měla otázku na pana Vadima Petrova. Rada pro rozhlasové a televizní vysílání se seznámila na svém 12. zasedání, to už je teda před dvěma, třema lety, s kodexem postupu proti dezinformacím, který byla ta verze z 26.5.2021, který vydala Evropská komise a na základě tohoto kodexu potom Facebook například, jo, to je příklad, scenzuroval například článek British Medical Journal, kde vlastně informovali o tom, že jsou závažná pochybení testování vakcín. Co znamená to, že se s tím ta rada seznámila a co to znamená v praxi potom pro česká média, například pro českou televizi? Tak když mluvíme o Facebooku nebo o té směrnici. Facebook, ne, to byl příklad, jenom aby jsme věděli, že ten kodex není správně nastaven. Já jenom říkám, že Facebook my neřešíme vůbec, protože to chápu, je chápu. To vždycky tam, kde je ten subjekt registrovaný. Takže my prostě, je taková docela hezká praxe, že
že se u nás registrují subjekty, které tady potom nevysílají, vysílají někde jinde a porušují jakoby zákony těch zemí tam a my dostáváme často vlastně řešení ty situace a říkáme, ale u nás se to neporušilo, náš zákon to neporušilo, proto vlastně my s tím nemůžeme nic dělat. Ale obecně to jsou, já to řeknu rámcově, ta tendence opravdu je Evropské komise nastavit rámce regulace a nechat to ten národní stát nějak implementovat. Třeba o té regulaci umělé inteligence, já to ještě zvážím, Dané, jestli bychom tě pozvali, ale když je to se s poslancema teda, tak já jsem se, to je úplně čestý, nevím do jaké míry o tom, co víte a kdy se smí, nesmí, v jakých odvětvích, je to vlastně docela taková nějaká příručka, jak postupovat. A ta je jakoby závazná, ale ten prostor pro tu její skutečnou implementaci v praxi, ten se hodně dává potom vlastně jako tou praxí samotnou. Jo. A proto je důležitá aktivita, jako je ta dnešní, že se budou otvírat ty hranice té svobody a nebát se tolik uzavírat vlastně do něčeho, že radši něco neudělám, abych neměl průšvih. Takže vlastně ta tendence je opravdu nás aspoň ty mantinely rozšiřovat, posilovat statečnost těch jednotlivých subjektů, že se nemají bát předem něco udělat, protože se může stát, že vlastně to zakázané není, ale my se cenzurujeme sami a to je vlastně největší nebezpečí dnešní doby. Moje otázka zněla spíš na to, když se s tím seznámila vaše rada, když se s tím seznámily další rady, měly například Rada České televize možnost prostě ten kodex zahodit a jako neřídit se jim? A řekne Pavel. Co já? Prostě Pavel je jeden ze subjektů, který vlastně jako regulují Českou televizi, má nějaké možnosti, je tam nějaká nějaké složení, nějaká politická vůle a nějaké možnosti. Tak nám k tomu něco řekni, prosím tě. Pro Radu České televize je směrodatný pouze kodex České televize. Rada České televize se vlastně musí řídit pouze tím, co jí ukládá a umožňuje zákon. A na rozdíl od Velké rady, Rada České televize ani neporušuje vlastně porušení zákona, které posuzuje Vadim a jeho kolegové. My primárně posuzujeme komplementaritu jednotlivých vysílání s kodexem České televize. S žádnou jinou normou a je to dáno zákonem. Musel by se změnit zákon a pak bychom mohli dělat něco jiného. Pokud zákon bude tak, jak je, tak nemůžeme dělat nic jiného, než to děláme. I was just going to comment on the fact that the UK isn't affected by the EU Digital Services Act, but that doesn't mean that social media is less regulated than social media in the EU. Regulatory divergence, which was supposed to be one of the prizes of Brexit, has meant that actually we're more regulated now in almost every area than people in the EU, including social media. We passed our own Online Safety Act last year, which imposes more draconian regulation of social media than the Digital Services Act. We wish we were regulated by the Digital Services Act. You're lucky compared to us. Takže ten Británie tím Brexitem nezískala jaksi větší svobodu. Vlastně by si Britové přáli, aby podléhali evropským předpisům, protože si přijali vlastní zákon, který je daleko přísnější než Digital Services Act Evropské unie. K tomu ještě bych dodal za konzervativní vlády. Jo, trošku nám to něco připomíná. Každopádně děkujeme. Gabrielo. Děkujeme moc, já se omlouvám, už vám nemůžu dát prostor pro další otázky, protože to Bianca, chtěla jsem říct, odletá, ještě neodletá, odjíždí do Primy. Pojďte se přesunout a přijmout pozvání na malé neformální občerstvení a na kafe.